Tak, já jsem si dneska připravil tady takovou tabulku, je to jenom na ukázku, nebudu ji dělat krok za krokem, to by bylo poměrně dlouhé video. Jenom ukážu, co ta tabulka umí, jak přibližně tedy vypadá a pokud budete mít zájem, můžete si ji zkusit sestavit doma. Někdy možná udělám video krok za krokem, ale dnes to určitě nebude. Jak to tedy funguje? Tady sem zadáme rodné číslo a tadyhle v té tabulce se dozvíme všechno, co se dozvíme reverse engineeringem toho rodného čísla. Datum narození, který den jsme se narodili a pohlaví. Funguje to úplně jednoduše, alespoň některé části. Tadyhle se jenom program a funkce část podívá, že se má kouknout do buňky F2, že má vzít číslo začínající 5. číslicí a že to číslo má mít 2 číslice. Rok narození, ten je udělaný úplně stejným způsobem, jenom se kouká na první 2 číslice. U měsíce narození je to trošku komplikovanější, protože rodná čísla pro ženy se v řádu těch měsíců zvyšují ještě o 50. Takže tady se od té části, od té 12 v našem případě, odečítá 50 a ten program se koukne, že pokud se odečetla 50, to číslo je menší než 0, tak to tedy znamená, že to nebylo ženské rodné číslo a nebude s tím dělat nic, nechá tam tu 12. Pokud zjistí, že se ta 50 měla odečíst, tak ji odečte a napíše to tam potom odečtení. To si můžeme vyzkoušet tak, že tady místo té jedničky napíšeme 6 a když tam dáme Enter, tak pořád tady máme číslo 12, ale změnilo se nám tady pohlaví. Tak, my to můžeme vrátit zase na jedničku a zase se nám to změnilo zpátky na muže. Potom tady máme datum narození, to je jednoduše složené datum tadyhle z těch 3 buněk nad tím. Co se pohlaví týče, tak to je dělané velice podobně jako tadyhle ta 12 nahoře. Zkrátka se to podívá, že pokud je to druhé dvojčíslí minus 50 menší než 0, tak to znamená, že se jedná o ženu a pokud je to větší než 0, tedy opačně, pokud je to menší než 0, jedná se o muže, pokud je to větší než 0, jedná se o ženu. No a potom nejkomplikovaněji vypadá tadyhle ten řádek, ale ten zase tak komplikovaný není, jedná se v podstatě o jednu funkci vkládané do další a do další. Jsou to pořád funkce když, tady máme jednu funkci když, druhou funkci když, třetí funkci když, čtvrtou a tak dále, jich tam celkem 7. Tedy za každý den z týdne je tam jedna ta funkce. Je použitá funkce den týdne, která se koukne tenhle ten datum 1.12.1995, co to bylo v kalendáři za týden. A tahleta funkce pouze vyplivne číslo, že se jedná o 5. A my z té 5 ještě potřebujeme udělat pátek, z jedničky potřebujeme udělat pondělí a tak podobně. No a tak proto je tady ta funkce když, že když tadyhle ten den týdne rovná se 1, tak napiš pondělí. V případě, že se nerovná 1, tak se koukni, jestli se náhodou nerovná 2, pak bys napsal úterý. Když ne, tak se koukni, jestli to není 3, napiš středa a tak podobně, tak to pokračuje až tadyhle vzadu potom do neděle. No a pokud by tam náhodou bylo napsané něco úplně jiného, nedávalo by to smysl, tak se vypíše chybová hláška, že tedy chyba. No, to je pro tenhle ten program všechno. Kdybyste se někdo chtěl na něco zeptat, něco nebylo jasné, tak můžete určitě napsat do komentářů. Není problém cokoliv objasnit.